Přenos lidských parazitů a infekčních onemocnění představuje vážné riziko pro ohrožené druhy primátů. V naší práci jsme dlouhodobě sledovali výskyt parazitických prvoků, lamblí, mikrosporidií a kryptosporidií, u goril nížiných a dalších živočichů v rezervaci Dzanga-Sanga ve Středoafrické republice, kde probíhá proces habituace, tedy uvykání lidoopů na přítomnost člověka. U goril jsme zjistili několik druhů mikrosporidií, jeden druh kryptosporidie a lamblí střevní, zatímco u lidí jsme nalezli pouze lamblie. Naše výsledky naznačují přenos lamblí střevních z lidí na gorily, protože tito prvoci byli zaznamenáni primárně u gorilých skupin s bližším kontaktem s člověkem. Výskyt patogenů je spíše výsledkem zvýšeného pohybu lidí v prostředí goril, než výsledkem blízkého kontaktu s člověkem, jak se až dosud předpokládalo. Naše výsledky podporují přísné dodržování hygienických opatření navržených Mezinárodní unií pro ochranu přírody všude tam, kde dochází ke zvýšenému kontaktu člověka a lidoopů.